Tak. Každý člověk ví, že vztahy mezi, jak to říct, mezi Francouzema a mezi Němcema vždycky byly trochu složitější. Je potřeba chápat, že tahle problematika se dá vyřešit jednou provždy a to jenom způsobem, který je sice pro všechny nepříjemný, ale cítím, že je v tenhle ten moment nutný. Mm-hmm. BO3 v LOLku, klasika. BO3 v LOLku je jediná věc, která může rozhodnout o tom, který stát si zaslouží pokračovat v European Masters dál. Oko za oko, zub za zub. Zub za oko, oko za... Za nehet. Za podnehet. To je ono. Trochu se nám tady obměnila situace, co se botinky týká, tak tady máme Varuse pro Karzio, ale Neo na tentokrát uvidíme na Zaje společně s Rakanem a trošku se tady obávám. Rakana pro Hivu, protože to je hráč, o kterém jsme už několikrát říkali, že té konzistence mu příroda moc nenadělila. Jak příroda naděluje konzistenci. A zrovna... zrovna Rakan je takový pik. Rakan je takový pik, se kterým když skočíš dopředu, tak už se ti taky občas stane, že se nevrátíš. Tak bych byl nerad, kdyby se to dělo když skočíš hýlovi. Do vody ze skály, že jo? Buď vyplaveš a vrátíš se zpátky, anebo se praštíš do hlavy a seš ryb, že jo? Jo, je pravda, že pokud to můžeme říct takhle diplomaticky, tak ano, Hiva je nekonzistentní a může za to matka příroda. A možná, možná by se sem tam hodilo, kdyby Misfits Premier měli hráče, který se míň pouští do situací, které jsou úplně hloupé, ale zároveň se s tím pojí. Zároveň se s tím pojí to, že Hiva díky té nekonzistentnosti je schopný často vytvořit úplně šílený play, jenom on sám. A teď má 120 životů. Tam Sir Nuxolot jednoduše zareagoval zahozením Neona přes, tak se to hraje. Přes headbutt. Jo. A Hiva tím pádem dostal outtrade. Jako kráva doslova, protože Alistar je kráva samozřejmě. Kravička dělá bu bu. Jak si vlastně povídá? Basic dělá hav hav. Tak dělá liška. Jak dělá kohout? Koho? Kohoutí, já nevím. Není normálně slepice. Nějaký kriky, no vidíš, ty jsi úplně blbej, no. Kriky, ale zase má problém. Může mi někdo vysvětlit, co se právě teď stalo? Já tady googlím a přemýšlím, jak dělá kohout. A mezi tím, mezi dvěma věžima na levelu 2 umírá, na levelu 3 umírá LeBlanc, která má asi jednu z nejsilnějších early game. Panebože, co to tam zase musel vymyslet, že lídr sebral kill? A Donards má farmu, Donards si vyfarmil midlane, potexoval a i Obsess tam dostane svoji... On to freezne. No. Obsess mu to freezne, kámo. No to má na to dost životu. Škoda. Škoda, tohle mohla být... Ale jakože mohla být vyhraná midlane, tak těžce, ještě freeznutá linka no, se tam pro další kill. Líder výborně, 3 longswordy, to je úplně insane buy na 4. minutu. Se nevím, že nezačal ani jedním tím, třeba, nevím, Doran Bladem, aspoň extra no. Životy. Tak to stavím já hrozně rád, ale pokud mu to tak hezky vychází na tři... Zvlášť proti Teleblank je to dobrý. Doran. Otázka, jestli to vůbec tady potřebuje, uznáváme, jo? Protože ono všechno nasvědčuje tomu, že to je hrozný bait, kámo. Ježiš, to je tak strašně abys. Nicméně on do toho stejně vleze, no. Do toho stejně vleze. No a se vebe kill a ještě to je paráž, že očistuje Donards. Možná kdyby utíkal dál, tak by tohle to přežil. Líder se zbytečně otočil mezi těma všema minionama, doufal, že to vymyslí, ale true damage od Donards se tady zajistil, že to bude trade killu, nicméně zase je zase úplně v háji. Hele, on hrál prezdíl taky minulou hru. Hrál Conqueror, ne? Tady je to na LeBlanc? Na Irelia. Jo, a... No, nehrál prezdíl. Zase tady máme PTA Irelia, což já tady zase vidím prostě ten burst matchupu, kdy si Irelia často navíc autoataku ani úplně pořádně nesáhne, protože LeBlanc je mobilní. A evidentně to vychází.
dva solo killy, jeden v 1v2 situaci. Já to snad budu muset zkusit asi. Snad budu muset zkusit, přestože, jak říkám, jo, většina hráčů vůbec nepřemýšlí nad tím, jestli brát Conqueror nebo brát Presdieta, jak prostě berou Conqueror vždycky. Já osobně na tohle nemám názor teda. Ale když otevřu pro Builds, tak uvidíme, že nikdo nehraje Presdieta k žádným matchupu. To je nějaká evropská specialitka, nebo o co jde, sakra? Tady to máme. PTA Irelia opět úspěšná. Ano, ale tak dlouho se to bude pokoušet, až to bude PTSD Irelia. A pak to bude problém. No, přece jenom na druhé Solince Jarvan. Irelia taky nebude úplně těžký povízení. Teď ale musí den přežít tu laning fázi, která je pro něj neúplně příjemná, minimálně když White Knight si takhle může dovolit nastakovat si waveu, zapušovat pod turret. Den to teďka musí všechno bez problémů polázitovat. Uvidíme, jak pak bude vypadat to CS score. Každopádně je to zase super skvělící pick do teamfightu, vhodný. Je to lepší pro Jarvana, ten matchup, hodost. Ano, tak to teď i vidíme. Ale není to zase jako, že by Ultra měl Vladimíra zabíjet na pohled, že jo? Super, ne. Prostě Vladimír, jeho síla neleží na lane fázi. Prostě. To rozhodně ne. Mezi tím Irelia tady pobírá farmy na midlane. Vlna jako kráva. Docela se divím, že zase se drží na CSka. Přitom jsme všichni viděli, co se stalo. To je problém, že líder zemřel v moment, kdy měl strašně blbě napušovanou linku. To znamená, že to víceméně díky tomu, že Don Art ještě dočasoval tu Ireliu a zabili. Tak tím víceméně srovnal tu midlane, nicméně pořád jako srovnali, co se týče CSek. Pořád je tam samozřejmě evidentně obrovský rozdíl v goldech a v konce bych řekl, že tohle to by úplně přehádně neměli s Flashem a agresivním Olinem, jdou dopředu, zase padá k zemi, no a tohle to vypadá, že bude i mrtvej Olaf. Líder ale nemá flash a chybí trochu damage. Jeden Ignite, jeden Basic a tak cokoliv a proto sledujeme pod Light. Tentokrát je to Neon, který má problémy. Bladecaller nesíhá použít tak správně a tím pádem Karzy ve svém československém duelu a to doslova tady na botlane. Teďka vychází jako vítěz. No to přesto, že je tam docela velký rozdíl na itemy. Je tam BFko proti Vampiric Scepteru. Což pro Zayu je něco málo lepší. Dokonce v kombinaci s Rakanem nebyl použitý Ignite od Heavy. Že i od tam pochází ta velká spousta poškození, která padla na Neona. To zase může Diva využít posléze, ale pořád tam jsou flashe od obou dvou botlinek, takže já úplně nečekám, že by se teďka poflečovali všichni po hlavě. Ale mohli by. Ale mohli by. Za chvíli bude Chain of Corruption, takže tam je vždycky potenciál pro Flash Air od Varuse s follow-upem od Alistara. Nesmí to být samozřejmě na Zayu. Většinou je to obráceně, protože je jednodušší, že ho hodit kombo za Alistara, než trpovat ultimátky. Ale jako výsledek je stejný, záleží, takže kdo to locknout target dlouho na jednom záleží, místě. Kdo uvidí tu opportunity, že jo? No jasně. Tak to rovnou zmáčkne. No, ono třeba flashnou to bude fakt jako těžký, protože Rakan je neskutečně mobilní, ale zároveň asi jediný, kdo se dá trefit, jelikož u Záje je to zmáčknutí RK ve správný moment. Což věřím tomu, že hráč, jakým Neon bez pochyby je, tak zvládne. Když ví, že ta situace je dost shaky, tak to je prostě těžký. Ono je to ult flash, že, za toho Varuse, ono je to zrychlený. A je to crazy, ono to má o hodně větší range, než je indikátor. A třeba když flashneš z keře na midlane, s tou ultimátkou, tak dosáhneš na druhou stranu midlane. Takže dál můžeš zaultit člověka, co stojí pod věží na druhé straně. Jedu. A zabít ho. Úplně jednoduše. Crazy. Často to hráči nečekají, právě a tím spíš midlaneři, který proti Varusovi tak často nehrajou. Dávno jsou pryč doby, kdy se hrál Varus na midlane. To jo, ale byla to zábava. Pouk letali tam mana itemy. Pohodinda. Spoustu creepů. Moc se nenadřeš, protože... No, Karzy. No, Karzy má problém. Dá do flashe, ale tady je hnedka follow a potom se jeden kill by padl, Sir Nuxel odpadne jako druhý, to je double kill pro Rek'Sai, najednou je ale potrestá Jarvan, neboť ten se objevil tady s teleportem, Den je mu v patách, další kill, tentokrát pro White Knighta, Berlin International Gaming, alespoň něco málo se vedou pro sebe.
Zabij obsese, zabij hýbu. Tohle to mohlo dopadnout lépe pro Karzio, kdyby respektoval ten agresivní positioning od Akana, tam bylo nadmíru jasné, co se stane, ještě se koukáme na dive. Zajímavý flash od Zazeho a mám pocit, že to trochu trolí ten kluk. O, ale to bylo hodně navíc. Flash od LeBlanc jenom tak proto, aby trefil chain na někoho, koho v životě nemůže zabít. Tak on má 0-3 a Seekers Armguard, takže Líder teda musím uznat, dělá mnoho mechanických chyb. Je evidentní, že rozhodně není žádná Irelia OTP nebo Irelia main. Divil bych prostě se, kdyby... Nemá dobrý den. Divil bych se, kdyby... No, to jsou spíš jako kdyby způsob, jakým používá spely, není úplně oblíbený mezi Irelia hráčima. Jo, jak můžeš většinou poznat dobrou a špatnou Irelii, nebo ne dobrou a špatnou, ale to, jak má člověk vymasterovanou Irelii, poznáš podle toho, jak používá Ečko. Jo, že Irelia hráč to pozná na tom druhém. A tady je evidentní, že jak kdyby to nepoužívá tak, jak by úplně měl v těch správných situacích, aby to co nejvíc zrychlil tu animaci a trefil, koho potřebuje. A tudíž mám takový pocit, že to by teoreticky i mohla být šance na otočení hry pro Karzio tým. Pokud prostě Líder bude dělat chyby mechanický chyby ve fightech, tady když má 3-1, Irelia stačí, aby failnula jedno kvéčko a už je ve fightu k ničemu. Protože nedostane reset, že jo? Tři 1-0 zatím, ale má Líder a vypadá to velice dobře. To je pravda. Zaze je úplně tragický. To je taky pravda. Seekers Armguard Rush, teďka tam teda postavil konečně Lost Chapter. Ale Líder už je reálně docela blízko svojí Triforce a Zaze si na ten první item musí ještě dlouho počkat a to vezmeme v úvahu, že Triforce je o nějakou tu kačku dražší. A vidíte, že Zaze teď klasicky hraje druhé housle. Já jsem tak zvědavý na to prezří a tak až budu hrát. Já si to fakt budu muset zkusit, hele. Fakt jo. Málně čím víc to sleduju, tím větší chuť to mám vyzkoušet pro ten all-in. Na midline, prostě burst. Škoda, že je tak strašně mana hungry ten champ, že nejde hrát. Letá Predator stromu a třeba Longsword nebo Doran Blade na tu rally. Kdyby se nemusel hrát Corrupting Potion, tak ty early game trady budou úplně... No. Úplná němka. No, trošku nám to zpomalilo. Vidím akorát late self botlinek směrem na top lane, že myslit jsou agresivnější, jsou tam dřív, takže pro sebe zaslouženě získají nějaký ty pláty navíc. Goldy pro Neona na dokončenou Infinity Edge, kterou pravděpodobně bude být, až se dojde do báze. Tady ještě vidíme tu pasivku call společně. Pádem to Neonovi umožnilo získat ten jeden plát. A pak se jenom doskočil recallnou, takže je tam Infinity Edge pro Zaju. Vejde do Ruined King i pro Varuse, to je asi lepší Power Spike item než Infinita. Tenhle fight botlinek by ale případně závisel daleko víc na supportech a na tom, jak to exekujou. Než na tom, jestli Karzy má potrka, nebo má Infinitu. Infinita může... I na tom kolikrát krytne, jako na rovinu, na tom, co si budem. Ten záleží, přesně. A hodně divný hitbox. Mám pocit, že tohle to není úplně fair, že tady Líder dostává damage, který by dostávat neměl, nicméně bere kill, ještě má Triumph, takže chvilku to vypadalo, že i přežije. Shutdown si bere Sir Nuxalot, zádech jej hýva, ten projede účkem přes tři hráče a Sir Nuxalot utíká pryč. Tady ale Jarvan, stihne se healnout alespoň ten. Na botu stále ještě ničí věž Zaya, ale to nic nemění na tom, že kolaps od německého týmu je opravdu dobrý. A nakonec včas se zvládli bych se vyhnout na midlane. A trošku navíc tam byl pohyb Danden, který na jednu stranu získal účko, získal aspoň jeden kill pro svůj tým, ale nechával se to potom odchytit. Dostal Chain of Corruption a proti tomu Sanguine Pool úplně nepomohl, protože ho dal až potom, co byl trefený tou ultimátkou. Krásný Herald ze strany Misfits, těžku jde dolů rozhodně, je to teda až po plátech. Já nemám úplně rádi, ale stejně. Serenuxolot musí do flashe, odhazuje ho Herald směrem zpátky do jeho báze, což je pro něj samozřejmě příjemný.
No a my musíme sledovat v první řadě Karzio. Protože ten teďka tady nahání všechny úplně sám. S tím Olafem mají obrovský chase potenciál. Je tam potrk. Potku už dostal taky. No a 0-3-3 LeBlanc, dejme tomu, není natolik zajímavá, aby stálo za to nějakým způsobem tomu věnovat pozornost. Ani na tu 1v1, na případné silence, ani v těch teamfightech to zase moc nedělá. Olaf to je jiná, Jarvan, to je skutečně broken champion, že jo? No a v neposlední řadě jaký náš Karzy. Tak co, Matyáš nebo Matuš? To já nevím. Hele, Matyášův midlaner to úplně nedává. Fandíme slovenskému Marksmanovi, nebo... A nebo fandíme českému Marksmanovi? Já fandím Karzimu asi. Proč máš ho radši než Neona, jo? A ví to Matuš? Jakože... nedělám úplně rozdíly takový, ale... Nevím proč. Takže jsi rasista uči Slovákům. Přiznej to. Můžeme změnit téma. To je ten tvůj účes. Můžeme změnit téma. Olaf versus Rek'Sai matchup třeba. Jo jo. Ten jsme ještě neprobírali. Tak jo, určitě ho vyhraje Olaf, protože hraje za německý tým, že jo? Ten je tady uzavřený fůčku. Nejsem si ale jistý, jestli ho vůbec ve dvou zabijou. Vypadá to, že se stěhne dostat minimálně po dvěž, ale i tak ten all-in tady bude stačit. To poškození, který vyprodukuje Jarvan společně s Olafem, je úplně nechutný. A mid-game tady těchto dvou čempů. Jak by smet? No, to je cena za to, že hraje hyper late game carry, Denten. Takže 0-2-1, Vladimír. Mezitím padla běž na midlane pro Misfits. Kterou vzali Neon s Hivou s docela dobrým pohybem po mapě. Teď sbírají pro sebe objektiv, ale vzhledem k tomu, že umírá top laner, tak ani běž na top lane pro Misfits nebude mít již dlouhého trvání. Svezme pro sebe White Knight. Pořád je ta hra otevřená, protože Jarvan s Olafem teď ještě budou nějakou dobu hrozně silný a nezastavitelný duo. A přesto můžou Big vyhrát hru. I když LeBlanc má 0-3. Ale jakmile začne Vladimír nabídat itemy, jakmile začne Zaya nabídat itemy, tam prostě nebude dost toho raw poweru pro Big. Jarvan je super mid game pick, Olaf stejně tak, LeBlanc stejně tak. Varus má spoustu poškození, ale má hrozně malý range. Takže bude náchylný na engage od Edalia a od Rek'Sai. A od Vladimíra. To nesmíme zapomínat. S Face Rushem. S Face Rushem. Já jsem zvědavý, jak bude vypadat 1v1, když Idolka půjde na sidelinku třeba proti tomu Jarvanovi, jestli i bez toho Conqueroru bude silnější, protože Jarvan na tom fakt není moc zle. Ten champion je dobrý do Idolky. No ale Obsess pačuje. No je v problémech evidentně. Bombo combo právě teď přichází, Obsess bere kill na Donarcovi, najednou to tam chaseuje dál, zase má problém, jde splashem směrem na druhou stranu, ten kluk to trolí nebo co? Midlaner! Týmu Big! Tady dělá big mistakes. Tohle to absolutně nerozumím. Doufám, že dostaneme replay, tak abyste se se mnou mohli podívat, chytnout si hlavu, urvat si, narvat i do záchodu a spláchnout, protože tohle vidět nechcete. Co to dělá? No, je to zvláštní performance. Je to připomíná jednoho kamaráda, který taky hraje LeBlanc na midlane. Hraje velice podobně. Jo? No. Znám ho. Kasný. Tady tohle to bylo správně zakolováno Misfits, že Big nemají úplně dobrou pozici. Podívejte se, co dělá Zaze, je to nic. Dostává charm, pak tam narval Včko do zdi a s minimem životů se potácí. A důležité je, že ten Marksman, Misfits, Neon, byl celou dobu úplně v pohodě, mohl dávat tuny poškození. To, že killy pozbíral Rek'Sai, je způsobeno tím, že má execute, takže má jako víc raw poškození, protože přece jenom má Warriors a Stedax. A Neon ještě nemá tolik itemů. Ale rozdal tam toho damage hodně. Takže dobře zahráno i z jeho strany. Znovu ta stejná itemizace i od Don Arce. Prvně do Black Leaveru, následně do dokončení jungle itemu v podobě Cinderhulku.
Předpokládám, že jako další itemy už zase budou přicházet nějaký tanky věci. Scaling na straně Misfits, na tom se asi shodneme, čistě na základě Vladimíra a Rakana. Nemyslím si, že Zaya by dostala nějaký strašný outskill. No, i když dostává trochu od... Teda dostává, říkám, dává trošku možná od Varuse. Varusův late game není úplně... Varusův late game je dobrý, on má tuny poškození, ale Irelia, Vladimír a Rek'Sai hovoří proti Varusovi. Fakt si myslíš, že Varusův late je dobrý? Jsem se o tom bavil s Marksmanama českýma, tak mi většinou řekli, že není úplně špatný, ale rozhodně to jako není late game hrdina. No tak není to crit hrdina, je to on-hit hrdina. To znamená, že crit hrdiny řadíme prostě výš. To znamená Zaya lepší, ale říkám, je to OK. Varus fakt má tuny damage, když staví on-hit build. Když staví crity, tak to tam lítá docela. Ale prostě ten range... Ten mid-game je hlavně nechutnej, že jo? Teďka, dva itemy a zdarec prostě. Co teď bude dělat, Karazi? Nechceš vidět. Blade of the Ruined King na procentuální poškození a extra attack speed v kombinaci s letal tempem. Do toho bude kritovat, že jo? Protože má Phantom Dancer, takže i on staví crit build. I on bude mít Infinity Edge. Ano, správně si řekl, v kombinaci s pasivkou pěkně, no, to bude příjemný. Proti tomu chceš hrát. Kdyby tam měli Cho'Gath, tak ho rozstřílí na kusy, jako. O tom žádná. No, jako třeba vej nejlepší, že jo. To ano. Yeah. Ale nemůžeš mít všechno. Nemůžeš mít na to ještě jít, ale... Co to naflešilo? Ne, myslím, Neon si ho zareagovat správně, ale najednou padá až zemi. Shutdown, který sebral Karzy. On dal účko až potom, co trefil ten Chain of Corruption, takže... Jak, to nejde. Ale byl na místě. Ale a to nejde dát účko, když máš... Stakovala se na něm ty Blights taky, takže asi jo. Ona jde použít ultimátka za Záju, když tě chytí Varus svým účkem, protože jestli ne, tak to byl Puk, který právě stál Neona život. A možná jeho tým bude stát Barona, možná ho je bude stát European Masters. Velmi zásadní věc, kterou sám nevím, jak funguje, ale no, prostě se stala. Podíváme se na to znova, já nevím. Obse zde na Smite Battle, teďka přichází jen důležitý moment. Denden hledá opening, Karzy nemá moc životu, jeden kill by padl, ten je na healu. Karzy s minimem životu, chaseován Obsesem, ten po něm jde dál. Tady je Starax Cage a ultimátka, která dokončí práci. Zase tam tancuje, ale nedělá vůbec nic. Denden se nesí ho healnout a tady padne k zemi. White Knight bere kill. Je na killing spree. Zemřel Donard, zemřel Karzy, zemřel Denden a zemřel Hiva. 2-2, Misfits premiér, ale kontrolují řeku. Misfits hodně dlouho trvalo, zabít Karzyho. A tam Obses chvíli se mně přišlo, že váhal. On nechtěl použít účko. Nechtěl ho použít, chtěl si ho schovat, ale myslím si, že kdyby ho dal hned, tak ten teamfight může dopadnout ještě líp, že můžou získat ještě nějaký ten kill. Tady je Kolna Barona, Lider má hodně málo životů a White Knight je k dispozici, není tam ale Olaf. Olaf musí doběhnout a Olaf má flash. No, můj bože, to je mrtvej jungler a to teda není moc pěkný. Najednou Neon musí zabít Sera Nuxolota, to se děje, netrefený kombo od White Knighta. Tam stojí úplně sám a shutdown půjde pro Záju. To je Neon, který si odnese 550 goldů. Lovatý to šuhaj ze Slovenska. No a Matuš samozřejmě půjde do svého oblíbeného butiku koupit nějaký hezký attack speed item, který potřebuje dokončit teďka z toho zílu, připravit se pro další fight a Zája začíná být velkým problémem pro Berlin International Gaming, oni nemají moc způsobů, jak ji zastavit, jak se na ní dostat. Nebo respektive mají super čempy na to dostat se na Marksmana, ale specificky proti Záje. Tady mají docela těžký. A Donard, stipnul Ragnarok. Je to těžký. Zvlášť, když je tam tolik distractmentu, který Neonovi pomůže. Tři diveři v podobě Vladimíra, Rek'Sai a Irelie. Udělají tolik prostoru, že Neon si tam bude v pohodě freehitovat. Může potát fighty. Zajímá mě Neonův třetí item, jaký bude volit. S tím si ale skočí ještě chvíli počilovat s Drakem. Tady Hiva. Denden ještě nesí ho použít Transfusion. Tady přichází účko od lídra, ten hledá jako první target Donardce, který padá k zemi, najednou Karzy je tam sám trefený, stun měl by přijít, Blade Search. Jeden kill by tam byl od Vladimíra, zase to zase trolí. Znovu o to stojí život a voila! Máme vymalováno, Misfits premiér mají čistý ace. Triple kill pro Irelia, tohle bude Baron, kromě toho, že padl další Infernal Drake. A tohle je zlomový moment, kdy Berlin International Gaming budou bránit proti Powerplay.
To by mě zajímalo, co se Big honilo hlavou, když šli do takového prostoru po tom, co padl Infernal Drake. A nechávají se tam odchytávat jeden po druhém, ta exekuce fightu byla tragická. Misfits přesně věděli, co udělají celou dobu. Správně pomačkali všechny tlačítka, správně se domluvili, kdo bude stát kde, jak koho budou fokusovat. A teamfight dopadl čistě pro Misfits. Pozor na tenhle teleport dozad. White Knight se snaží odchytit a je to lider, který by měl dostat catch. Má nejspíš, že dostane. Musíme si zmlátit. Chce jít proud play, ale shutdown si bohužel sebere Olaf. Bylo by skvělý, kdyby tyhle taky lepší neměl Jarvan, protože ten hraje v podstatě sám společně s Karzim. Když Donard se snaží, často se objevuje situací, kde umírá. A tohle je jedna z nejslabších LeBlanc, kterou jsem kdy v životě viděl. Nevím, jak je zaze na žebříčku německých midlanerů, ale... A nechci působit, že bych ho chtěl nějak teďka schazovat, ale... Myslím si, že ta role té Karmy mu docela seděla. To ano, tohle to není ten LeBlanc. Faker LeBlanc. LeBlanc Irelia matchup, který jsme mohli vidět. A paradoxně ne od Fakera, ale třeba od Perkse nebo od Jensena na Vault. Ano, ano. Kdy jsme sledovali, jak úplně ničili svoje čínské a korejské protějšky. Právě v tomhletom matchupu, který jsme teda na Vault viděli tak tisíckrát. Nejsem si jistý, jestli zase nemá jenom nějakou super underperform dneska, anebo jestli všeobecně třeba nepatří k těm nejsilnějším midlanerům na turnaji, ale důvod navíc je pak zapřemýšlet nad tím, jestli se prostě nevyplatí někdy povolit a říct si, OK, hoši, evidentně nám funguje, když budu hrát prostě Karmu, Malzahara a jiný sračky, teda pardon, jakože pushující championy, kteří dělají pressure a nechám prostě prostor Karzimu, nechám prostor White Knightovi. Pane bože, White Knight hraje jeden z nejlepších turnajů, co jsem kdy od něj viděl. Hraje výtečný Horizon, hraje výtečný carry picky na top lane. Není důvod mít nutně super silný hyper carry nebo assassina na midu, když máš na top lane hráče, který dává víc damage než většina marksmenů za celý turnaj. Červená tureta byla zničená, Misfits s momentem, s Baron Nashorem. Se snaží klepat na bázi týmu Big, ještě je nějaká cesta. Třeba dotlačit tam miniony. Co se děje právě teď, dát si pozor na ten engage. Který tam je tam přece jenom Chain of Corruption, Cataclysm, Headbutt Pulverize combo. To jsou věci, které Misfits musí respektovat, na které si Neon hlavně bude muset dávat pozor. Já bych šel, jako... Dáváš, ano, jasně, scaleuješ možná trochu líp, ale dáváš zbytečně prostor soupeři se zpamatovat. Úplně zbytečně, oni nemají midlanera. Jako v téhle balance nedělá nic nikomu, jo, ona nikoho nezabije. Můžeš pushnout Irelia, poslat ji na sidelinku, sebrala by inhibitor. Nemusí tam být Denden, který má hlavně AoE damage do teamfightu. Irelka má teďka brát inhibitor na botlane, ať si každý říká, co chce. Jediný problém by Irelia mohla mít, a to kdyby na ní šel Jarvan. A pokud Jarvan půjde pryč od toho fightu, tak oni vyhrajou 4v4 dive. Misfits premiér zbytečně zmatkujou a dávají soupor super čas. Na top lane a tam přichází teda i Neon, takže drží 4-1 top lane, mid lane. Team Misfits. Zbytečný. Vypadá to tak. A tak třeba neumí hrát s midlanerem. Už jim skončil Baron buff. S midlanerem na sidelince, no. Musí umět. Tým, který hraje čtvrtfinále EU Masters, to umí. No tak proč? Ale dobrá, chtěli být blízko sebe. Chtěli být blízko, kdyby náhodou přišel opening. No a zatím to vypadá, že Denden tady bude čelit nějakému diveu. Hiva absolutně netrefil Véčko, ale alespoň ultimátka posloužila. Zase zemře, no a najednou je Karzy v problémech, ten dostává stuna v zádech Irelia. To je double kill pro něj, on jde dál GA. Už padá White Knight, dostane od Obsessa počuní. Není vůbec co řešit, není proč to hrotit, není to těžký, není to složitý. Ty taky vedou o tolik peněz, mají draka, skončil jim Baron. Tohle je GG, Misfits premiér. Dokázali přes veškerý ty clutch momenty, nejenom v téhle sérii, ale v celých EU Masters, se probojovat až do samotného semifinále. Mou důvěru neměli, ale teď si ji získali. GG well played, já gratuluju francouzskému zástupci. Jsme neocenili práci Lidara v tom posledním fightu, on tam naskočil z ničeho nic, dal účku na všechny hráče a pak stun na všechny hráče. To bylo docela insane, takže rozhodně kandidát na MVP.
Vybereme ještě nějaký dva. Neona určitě bych dal. Neon, stopro. Konzistentní výsledky, to, co jsem od Matuše zvyklý, už z Československa. On si odkliká to svoje a prostě, když někdo bude intit, tak možná prohraje, ale on nebude ten důvod, proč se prohraje. A to dává a ukazuje znovu. Dává damage, dělá rozhodné věci, nechodí do situací, které jsou 50-50, to od něj ani nikdo nikdy nechtěl a já jsem velmi spokojený s tím, co předvádí Matuš. Myslím si, že je to zasloužený vítězství. Na druhou stranu, nemyslím si, že botlinka na jedné či druhé straně byla strůjcem výsledků, úspěchů. A bohužel v tomto případě si nemyslím, že Matyáš měl moc prostoru k tomu něco říct. Přidáme ještě jednou kandidáta na MVP, takže koho, kromě Midaře a ADčka? Danden. Danden, OK. Takže dal bych Dandena. To je ten třetí. Díky. Taková ta ztráta. Díky, přátelé, dneska samozřejmě nekončíme, čeká nás druhá BO3. Ondra se svým vysmátým studiem se vrátí. Já nevím, kolik tam budou mít pauzu, jestli 5, 10, 15 minutek, ale hnedka druhá BO3 začne v zápětí, takže nikam neodcházejte, nebo klidně běžte si kam chcete, ale vraťte se, jo? Budeme zpátky.